Pro lidi, co to neznají, tak tady tahle hra je něco jako Keep Talking and Nobody Explodes, akorát je to takový asi interaktivnější s tím, že jeden je člověk, který se vloupá do nějaký banky nebo tak něco a ten druhej mu tam dělá hackera a snaží se mu to nějakým způsobem prostě usnadňovat. Tady ten penthouse a musíme otevřít tamhle ty dveře. Tak, okay. Aktivovám to. Ty vole, to jsou velký dveře teda, ale. Okej, napojuju se, ano, vidím jedničky a nuly. Co teďka ty vidíš, Já vidím kostku. Já. Okej, tak jsme, dobře, to jsme řekli, dobře. Ty ovládáš vertikální osu a já tak. Horizontální. Ano, oba dva to vidíme naštěstí. My jsme okay. Hackři herdo... Aha, 98, jo. Teďka vítr na nás fouká. Ty vole, cože? Tak. Bacha na toho jumpinga, to bylo těsně, nice. Teďka, Ježišmarja, kompenzuj. Do prdele. Spodem nebo vrchem? Podem vrchem. Do prdele. Nebo patrně, já ti to takhle mi kompenzátor. Okej, okay, dobře. A few moments later. Patrně, musíš kompenzovat. Počkej, půjdeme. Já se snažím. Můžeme. Já se taky snažím, jak to nejde, tak. A musíš to kompenzovat ty hlavně. Jo. No ty to tam pošli, jaj. 2 hours later. Tak, a pošli. No, hurá. Nice. Now go down into the vault and find a way to access the safe. Tak, holy shit. Okay. Safe s covidem hledám, potřebuji se dostat k těm safeům, tady jsou nějaké mříže. Okay, na podlaze jsou nějaké dva čudlíky, já ti tam asi k tomu mám navigovat. Běž rovně. Tak, ještě kousek a stop. Aha, teď něco vidím. To je přesně ono, ano. A ten druhý je diagonálně na druhé straně té kostky. Přesně tak. A trošičku více doleva. Nice. Let's go. Dělej se nějaké tabulky. Laser track. Počkej, co se stalo? Modrá 1500. Modrá 2000. Modrá 2000. Dobrý, okej. Okay. Už to máš? Okej. Pecká, dobře. Nedal, já jsem to nedával úplně přesně. Tak tenhle terminál. Modrá 86. Okej. Okay. Modrá 210, žlutá 182. 210. Kolik žlutá? 182. Pecká, pohoda. Pecká. Tak. Modrá 5, žlutá 1,6, purpurová 34. 1,6, purpurová kolik? 34. Nice. Yes. Abych se mohl hacknout do toho serveru, tak já potřebuju nějaký access code, jestli ho tam třeba nevidíš? Server access code 8875. Got it, jsem tam, I'm in, boy. Já jsem teďka v digitálním světě, a ty mě musíš navigovat asi, nebo nevím, aha. Co vidíš. Já ti tam mám musím dát kusky. Jo, to je přesně ono. Akorát, že i oni zmizí, okej. Prdele, what the fuck? Takže ty mi musíš udělat cestičku, ale ber na paměť, že ty kostičky mizí celkem rychle. Okej. Takže já jdu, jsem na těch kostičkách, které si poslední postavil. Jo. Vidíš mě třeba, kde jsem? Jo, vidím tě. Okej. No to mizí potom, co maluju další, nice. Jo. Akorát tady budeš muset doleva zahnout, tady jede nějaký vysavač. What the fuck? Co to je? Kezdi mi pošli. Co to kurva? Tam jede... Co to? Jo, ty to tam nevidíš, aha, jo, ty to nevidíš. Nějaký digitální sentinel. Ano, tam je v podstatě sentinel, který jede na těch dvou předních, takže mi musíš udělat tu třetí k tomu. Tak, přesně tak. Jo, takhle, aha. Normálně. A teď se vrací zpátky. Normálně. A teďka to musíme rychle, go, přesně tady, speedrun, wow. Nice. Jo, tady jede extrémně rychle, tady ten namazač. Takže my podle mě budeme muset udělat esíčko, jestli to chápu správně. Takže my pojedeme přesně takhle, teďka na tu druhou stranu, ano, a teďka rychle dál. A teďka se zpátky na tu první, zpátky na tu první, tady mi musí dát... Jaj, tam mi musí udělat odbočku, tak udělej mi odbočku, ještě ne, teď. No, okay, mám odbočku, projel ten bastard, a ty mi to nakreslí. Tady kolem, jasně. Jo. A seš tam. Pěkně. Hacknu to. Now, figure out which safe contains the virus genome and crack it open. Okay, musíš zjistit, který safe to je.
Okay, já mám tady, mám pětkrát tři kostky. Patent list, opterka, fuze, vole, mikrofonní patent. Virus genome tady. Ano, vidím, connect, připojuju se. Řekni to. Tak a teďka potřebuji nějaký vizuální klíč, vidím A, B, C, D a 1, 2, 3, 4. Nějaké křížky, vidíš nějaké křížky? Jo, vidím, no. Já tady můžu vlastně obarvit jakoukoliv část toho křížku, jakože jednu diagonální část, druhou diagonální část, ale i ty okraje. Ježišmarja. Co je vedle toho? A trojka z levýho horního rohu do pravýho dolního. Okej, okay, aha. Pak B trojka z levýho dolního do pravýho horního. Okej, okay, mám. B čtyřka z levýho horního do pravýho spodního. Okej. Okay. BC jednička, jako mezi nima, ta horizontální čárka. Aha, BC jedna, jasně. D sloupci mezi dvojkou a trojkou. Mezi dvojkou a trojkou. Všechno? Jo. Are you sure this is the correct visual key? Yes. Ano. Nice. Got him. Takže nějaký terorista hackuje chytrý brýle a my jdeme k výrobcům těch brýlí, abychom sekinuli nějaký čip. Přesně tak, přijdeme, zaklepáme, tam si, co to tady kurďa děláte, takhle nějak. Jo, no. Virtual ID nemám autorizovaný, počkej, jak se dostanu dál. Musíš mi říct, kde seš asi, já ti můžu dát nějaký employee access, že ti můžu hacknout, ať seš pracovník. Jo, oh no. God. No tak u těch dveří to potřebuju, no. Tak počkej, já dám transfer ID a vyzkouším, co to dělá. Jo. Od dneška se jmenuješ... Ona byla Majerová, ok. Tak, tak, tak. A máš divnej nos. Ok. Tak, nice. Máš teda tohle? Takže ty jsi Anabela. A ty chceš teda se dostat do toho mainframe server room, no, yeah, multitondo. Call center, mainframe servers, ok, to je tudy. Potřebuju na appointment only. Jenom na schůzky potřebuješ, jo? Tak počkej, který má schůzku uvnitř. Já ti nemůžu transfernout další ID, protože už jsem ti jedno přesunul. Takže musíme asi jít jinou cestou. Appointment, moment, já ti možná můžu naprogramovat. Já potřebuju workstation ID, abych ti to poslal. Workstation ID? Ty dveře, asi, jo, které jsou tady mám svůj workstation, no. Takže nějaké číslo budu potřebovat. To je moje pracovní místo. Je. Já potřebuju workstation ID, abych ti věděl, co ti mám naprogramovat. Okej, okay, okej. Okay. Workstation ID 209, pomlčka 775. Tak, a ty se chceš dostat teda kam? Já ti teďka můžu naprogramovat... Mainframe serveru. Mainframe server tady není. Můžu ti dát... Technology area, nebo jak se to jmenuje. Technology center, okej. Okay. A appointment time, víš kolik je teďka hodin, abych to nenastavil blbě? Tady můžu nastavit z nějakého důvodu i čas. 5.07, tak třeba 5.10. Dám 5.30 je nejdřív, co můžu, okej. Okay. Okej, okay, nice, dobrý. Making good progress. Keep looking for the mainframe server room. Mainframe, okay, cool. Server room. Počkej, to asi půjdu do dalšího patra, ne? Mainframe server, třetí patro. Denied. Dostal jsem, okay, denied, potřebuju do třetího patra. Do třetího patra, a co potřebuješ teda? Jak by to vypadalo? No výtah do třetího patra. Výtah do třetího patra. Floor 3, potřebuju access code elevator. Vidím tady elevátor. No. Oh my god, mám tady nějaké, potřebuju sériové číslo toho výtahu, které potřebuješ řeknout. Sériové číslo toho výtahu je JDUASUYD, pomlčka 773-8462 AH21. Jsem v jedničce a potřebuji do trojky. Ok, jseš uvnitř toho výtahu? Jo. Jedem. Yes. Ok. Já budu potřebovat nějaký access code, já teďka nemůžu nic hacknout na tom floor 3, takže musíme access získat nějaký... Access code 4716. 4716. Perfekt, hacknutej. Tak, protože tam miliarda kamer, bacha na to. Takže... Security asi, jo. Oh, já vidím ty security drony, moment, já vidím ty cestu těch security dronů, oni mají... Aha, já to taky vidím na kamerách, no. Okej, okay, já ti můžu otevřít ty dveře, já tady vidím místnosti, recepce, nějaké kulaté stoly, prázdná místnost, hranaté stoly, kde seš teďka? Já jsem před dveřma do R&D Labs. Okej, okay, takže to budou asi tyhle oranžové dveře, já ti můžu otevřít, já ti zkusím otevřít tyhle dveře. No, dobrý, jsou otevřený. Tak dobrý, jo, jsem uvnitř. Mí tady nějaká kamera. Místnosti. Jo, to jsou ti droni, oni lítají do těch místností vždycky do jedné, z jedné do druhé. Takže safe místnost je... Do prdele. Vidíš? Kurva! Jo. Ty jo, vole! Jo. Takže ty nesmíš být vůbec na místnosti, okej? Okej, okej, to půjde. Takže my musíme teďka se synchronizovat se dronama. Já ti otevřu ty dveře, ty vejdeš dovnitř, no. Pak počkáš, pak půjdeš do té místnosti, která je naproti tobě. No. Okej, dobře.
Teď tam vidí a rášní to do dveří doprava, do dveří doprava a do dveří doprava. Měl bys tam vidět ty out of order dveře z druhé strany. Jo. A teďka, co ty uděláš? Ještě to neuděláme, ale já ti řeknu, co uděláš. Ty vstoupíš do té místnosti, ze které jsi teďka přišel, rašneš to ke dveřím na druhé straně a hnedka napravo v té další místnosti je mainframe, rovnou vstup. Okej, okay, okej. Okay. A teď, go. Valím. Jsem tam. Nice, tam já nevidím teďka aktuálně jsem nic. Jsem tam, je tady zámek, musím ho vypáčit. Okej. Otisk prstu. Otisk prstu počuješ? Okej, napojuju se. Tak, to čo je? Jaký tři zámky tu jsou? Vidím to taky, vidím dokonce tvůj kurzor. Aha. Jo, ty musíš možná stáhnout dolů ten... Jo, ty musíš... Jo. A ty musíš dostat dovnitř. Jo. Strčím to tam, nice. Ty vole, pěkný zásun. Tak. To je jak fish fillet tohleto. Jo, jak fish fillet, akorát to se vrací, takže to musíš, počkej. Jo, takhle, nice, to je pro gamer move, se ono. Ale bacha, teďka ten bastarce, nice. To musíš stáhnout ty dole. A to musím udělat já. Ale tohle se, do prdele, to se všechno vrací. Uděláme to jako první, ten třetí uděláme první, pojď. Okay. My ho úplně blokneme, ten třetí. Takhle, a teď už to bude easy. Jo, to je krásný, jo, to je ono. Jo, tak. Paráda. Nice. Dobrý. Teď tohle. Ty to tam já. Musím dělat celé já. Jo, ty to až ty. Ty tam. Počkej, to jsem podělal. Okej, okay, ty vole to, já to udělám takhle. Tohle musí nesmím pustit, dobře, tak to. Jo, to nesmím pustit, tím pádem. Okej, okay, go. No, dobrý. Tak, a teďka podrž tenhle, paráda. Nice. Tak. Okej, okay, jsem uvnitř. Kde je ten čip? Potřebuji IP adresu, abych se mohl hacknout do mainframeu. Mainframe to konzole, aktivuju. Já potřebuji ty čísla, ten okay. IP adresu. IP adresa, jo? Aha. 223, 117, 212, 213. Got it. Firewall, já mám nějaký tady. Firewall před sebou, nějaký hex, nějaký diamant, ve kterém jsou sluníčka a polosluníčka. Ruším firewall. Okay. Co bych chtěl vidět, který zruší ten firewall, no. Okej, okay, je to sluníčko, které je na levé straně prázdné, na pravé straně plné. Na levé straně má tři čáry a na pravé straně má tři trojúhelníky. Na levé straně prázdné, na pravé straně plné. Jo, tady. Tři trojúhelníky napravo, tři čárky nalevo. Tak, přesně. Okej, okay, dobře. Tohle zruším. Ano, jasně, jo, firewall. Nice, pěkně. Zrušenej. Okay. Měly by ještě další dvě překážky. Antivirus, jo? Jo, něco takového. Počkej. Antivirus karanténa. Já tady mám zdi, dvě, já vidím jednu modrou zeď a jednu bílou zeď, přes které se nedá jít, a pak dvoje dveře, takže ty mě budeš muset navigovat do kterých dveří. Takže já se dívám teďka na modrou zeď, což znamená nalevo je jeden vchod, napravo je druhý vchod a za mnou je bílá zeď. Do kterých dveří mám jít? Mám obě dvě, nalevo i napravo mám dveře. Asi napravo. Tak, já jdu teda napravo. Tak, okay. teďka mám jedny modré dveře a dvoje bílé dveře. Okej, okay, tak nalevo. Nalevo. Tak, modré dveře. Rovno. Okay, rovně. Rovno. A vpravo. Vpravo. Tak, restoruju ti to. Nice, mě odhackoval, ty jsi mě od, nice. Karanténní jednotka je prázdná a ještě Sentinels umělé inteligence, okej. Okay. Oh damn. Jo, něco mi tady bliká, něco mě zastavuje. Jaký symbol mám resetnout teda? Počkej, analyzuju. Okej, symbol je kolečko, uvnitř je Triforce ze Zeldy. Víš, jak ten symbol vypadá? Jo, vidím. Mám to resetnout? Jo. Nice. Okej, okay, resetuju. Rebootuju. Myslím, že ještě tady bude asi jeden. Tak, symbol vypadá trojúhelník, ve kterém jsou kolečka, tři kolečka. Jak kdyby Splinter Cell logo, nice, výborně. Je to tam. Dobrý, vypadá to, že už se napojím na mainframe. Nice! Tak, já kopíruju ten soubor toho mikročipu. Máme to. Transfer of the microchip records, confirm. Let's wrap this up. Hej, teď musíš dostat pryč. Mainframe konzole. Risk to safety. Extraguju tě tam. Okej, okay, jsem venku. A do prdele. Kurva, musím zdrhat, zdrhám. Zdrhej, a teďka. Do prdele. Potřebuješ zase ty security drony? Asi ne, nebo asi zruš, no. Já nemůžu zrušit, já si můžu říct, kdy je nejlepší čas běžet. Jsem ve sklepě. OK.
jsou tady droni asi. Ty budeš vstupovat dovnitř, potom půjdeš do dveří, které jsou hnedka nalevo. V další místnosti budou dvoje dveře, půjdeš do těch napravo a pak půjdeš doleva. To je nějaký laser. Laser? Masivní laser. Já ten laser vezmu a budu se koukat jinam. Aha, už ho máš, ok, dobře, tak já to tady aktivovávám, něco stahuju. Nice, já můžu střílet. Okej, nevím co se, jo, vidím nějaký dráty, co musím asi, elektrické relé. Já můžu střílet, já můžu asi ty dráty přestřelit? Jo, asi jo. Akorát mi musíš říct, kde teda jsou. Elektrický relé napravo od toho, od těch dveří tam nahoře, jak se koukám. Vidíš mě? Ještě víc napravo. Počkej, koukám, okej, tady. Ještě trochu napravo. Jo, nice. To strefil a tady jak stojím, přímo přede mnou na zdi. Se otáčí jak retard pomalu, přímo na zdi naproti. Jo, paráda, ok. Nice. Jsem free, tada. Pěkně si vyskočil backflipem ven. Ty vole, už tam čekal na čluru. Ok, ten terorista je Cypher. Ten z Valorantu, ne? Aha. Digitální vraždy dělá. To je, když napíšeš komentář pod článek novinek.cz. Takový lidi by měli mazat z internetu, no. Hackne jim Braille a smaže jejich digitální identitu. To je jak kdyby někdo přišel na tvůj Facebook a smazal ti profil celý. Ty vole, to by bylo vysvobození, co? Holy shit, já vidím celý vlak, já ti můžu otevřít nějaké dveře. Ty vole, já jsem v metru. Já můžu stalkovat Andělu, lidi. Nebo? Oni mají různý předplatný lol. Jay Brenninga mám najít. Okej, já tady mám seznam pasažerů, takže já se podívám, kdo je Jay Brenning. Tenhle má povolání tester čokolády. A má rád toho... špagety, maminčiny špagety. Mám to rovno spagety. Hackni, jo, Jacob Brenning. Takže, aplikace, která má nainstalované na telefonu, je to, no, je to muž. To má muž. Metro Rail Regular, no. Music Man, TV Net a Church of Heaven. Je ve vagónu 2, takže ty jsi blbý. Já ti odemknu ty dveře za tebou. Jo, to by bylo fajn teda, díky. Tak, co odemče? Jo, jsem tady. Jo. Ty vole, tady se břemen spreadujou. Ty taky. Music Man, TV Net, Body Toner. Ne, Body Toner ne. Metro, Music Man, TV Net, ale Metro Trail a jo, Church of Heaven. Church of Heaven, tady mám ho. Okej, tak to bude on. Nezaměstnanej. Okej, hackuju ho. Musím vyřešit jeho pin. 4 čísla, které jdou změnit na nuly nebo jedničky. Okej, já tady mám password breaker, ale no. Ono mi to píše, že čekám na tvého partnera, až jako budeš potřebovat pomoc, takže zkus to nějak zapnout. Okej. Jo. Nice. Tak to je skvělý. Dobře, mi to píše, že máme 2 správné čísla a 2 čísla ve špatných pozicích. Takže tyhle čísla, které jsem naťukal, jsou dobře, ale 2 jsou na dobré pozici a 2 jsou na špatné pozici. Takže vždycky to musí být tohle. Tak hodně štěstí, tyhle hádanky jsou super těžké. Tyhle, to je sudoku nějaký normálně. Takže 2 jsou správně a 2 jsou na blbý pozici, takže takhle. Kurva. Zase, 2 jsou na správné pozici a 2 jsou správně, ale na špatné pozici. Takže prostě variace zkus těch čísel, které jsi tam naťukal, jestli tam máš jedničky a nuly, co jsi říkal, tak. Jo, už chápu. Takže takhle. Jo. Nice, ty vole, dobře. To je 4000 IQ. Neskutečně, no. Ej, ty vole. Má čety. Oh my god, já tady jsem se hackl do jeho chatu. Čau Cypher, jsem ve vlaku, všechno je připraveno. Jasně, hacknul jsem random tapeka. Jasně, uložil jsem to jeho systému, stáhnu, když to bude připravený. Čekám na bezpečnější síť, jaká je IP adresa Mula. Mula IPina je v tomto souboru a člověk je ve vagónu 4, posílá tam soubor. Zašifrovaný. Jdeme do vagónu 4. Počkej, to je vagón 1. Ty jsi mi zamítnul dekryptování, přijmi to. Počkej, jo, sorry, pardon. Musíš odšifrovat ten soubor, jo? Okej. Jo. IP adresa, ježiš, tohle zase. Okej. No, hoď to dolů, pěkně. To je těžký jak prase tohle. Oh shit. Prdel, nahoru. Ty vole. Oh god. Okej, pěkně. Nice, hrdě, dobrý. To je mnohem těžší, než to vypadá tohle.
Ty vole. Teď se jí na tobě, no. Pěkně. No a teď to bude dengozní jak svině. WTF, co se děje? Okej. Okay. Jak se to hejbe? Okej, okay, kam teďka? Shit. Asi jsme v prdeli. Jo, či tady to musíme projet a tady musíme tak, tou malou skulínkou. Nahoru. Tak. Tady a... A teďka půjdem doprava. Jo, doprava, jo. Doprava. Tady tak. A dolů. MVP, to je borec. Ty vole. Zety, tak jsme lekli. Mám IP adresu teďka, ty tam asi vidíš taky. Jo, otevřel jsem ti jedny dveře, otevírám ti dveře do vagonu 4. Okay. Tak, víš něco o té osobě tady v tom vagonu? Já jsem získal IP adresu a já můžu podle IP adresy vyhledat. Tak, to mě, okej. Okay. Dobrý, tak počkej, to bude chviličku trvat, já tady máme plno lidí. Je to muž, který se jmenuje Marcellus Maharaj a má aplikace Metrorail a Game AR. Metrorail Prime nebo? Metrorail Regular, je to jenom pleb. Game AR Bugbuster nemá? Ne, počkej, to je stejně Bugbuster. Prime. TVNet, Bodytoner, Church of Heaven. Jo, tady máš jiný Pride, to je první třída prostě. Nejmavý. Jo, to mám ho. Okej. Okay. Jdu ho hacknout. Ne, ho hacknout. Tak, okej. Okay. Tak, okej, okay, tak zase tenhle bordel to bude? Takhle. Tak, máš tři správná čísla, ale jedno z nich je a jedno je špatné. Tak teď zjistit, který, ty vole. Nepíše mi to, jestli je to na dobré pozici, píše mi to, že tři do... Wow, okej, okay, tak to byl okay, speedrun. Počkej, virus! Ne. WTF? Ne, virus. Ty vole, co to v kurva je takových adů, čověče, skurvený adver. WTF? No počkej, já analyzuju ten virus. Já tady mám mega moc tabulek, já nechci vaše skurvený reklamy, kurva fix. My musíme zasoustředit na ty jednotlivé. On tam píše v těch zprávách, že tam hodil virus, protože nás detekoval. Takže my musíme zavřít ty stejné ve stejný moment. Takže zkusíme, pojďme zavřít ty ženské na oknech, které se lepí, make 3000 a všechny najednou, jo, můžem? Jo. Tak jo, pojď. Let's go. Tak, a jestli jsem to pochopil správně, okej, deaktivováno. Teďka všechny brýle. Aha. Dobře, okay, to je všechny warningy. Jo, to je pěkně trapný virus teda. Jo no, já už si to nepamatuju, jak to bylo, čověče. No, já jsem to ani neviděl, takže já ti naštěstí nemůžu poradit. Takhle. Detection se... blíží se k tobě detection, herďo. Jaký detection? Blíží se k tobě detection, nějaká postava, která je detection a má kolem se zónu. Prostě si nechoď tam, přesně na druhou stranu, víš? Kurva. Asi to jako teďka čas, blíží se k tobě ten týpek, jakmile se přiblíží, tak seš dead. Takže tohle, on stojí na místě, nedělá nic. Zkus hacknout, musíš to hacknout. Jo, conceal, nice. Já si hraju tady. Jo. Idle Monster Smasher 3. To zní dobře. Musíš hacknout, musíš to hack udělat správně. One minute, big, okej. Okay. Máme jednu minutu, musíš to zkusit hacknout. Jednu minutu na to přijít. Jo. Jaký je to číslo? Do prdele. Počkej, takže by to byla ještě jedna nula takhle. Tak, okay. Máš dvě správné a dvě správně, ale dvě na špatné pozici. Což znamená, že dvě dobré a dvě špatné. Okay, musíš jenom, tyhle čísla jsou v pohodě, jenom musíš dvě prohodit. Okej, okay. To takhle. Ne, tři tak... správné a jedna špatné číslo. 30 vteřin. Jo, jasně, už to rozumím. Myslím, že takhle to je. 30 sekund, 10, mám to, 10, mám jo. To. Ty vole, Marcellus Maharaj. Marcellus Maharaj, přesně, 10 vteřin. Kurva, 10 vteřin. Okay. Do prdele. To je těžký, vole. Ok, tak ještě jednou. To na to fakt máme minutu na tohle vyřešit. Dobrý, posílám ti to. Právně, hacknu to, 30 vteřin, ok. Stahuju to. Ok. 10 vteřin. Dělej, stahuj se rychleji. Ok. I just received the hit list you rerouted. Time to go home. Nekompetentní seš, Benningu, sobor zmizel. Byl tam někdo na tom vlaku, byl tam. Jo. Neudělal si svoji práci pořádně. Jo, zabijou ho, vystup, ale nechtěl, než se zastřelí. Kurva, jde po mě zase. Jo, ty se mu... Oh no, oh. The train has been hacked by Cypher and is speeding out of control. A do prdele. Okay, musíme... Oh,
Oni hacknuli ten vlak, oni chcou vysekat, protože víš, že jsem na něm. Pět minut, scan operator by engine. OK, takže pojď dopředu, musíš dopředu, ale tam je ten Do prvního vagónu? Úplně dopředu. Jdeš správně, pokračuj. Máme 4 minuty 30. Vagon 1. Ty brzy jsou tak. Tady. Tady, jsi před motorem, ale to musíme nějak otevřít. OK, electrical, já ti dám... OK, elektriku, dobře, mám tady... Oh my god. No do prdele! Tak říkej. Co mám říkat? Já vidím všechno vypnuté, ty mi musíš podle mě říct, které mám zapnout. Tady je drát, který vede... CVK! CVK, zapnu to? Teda respektive. Vypni to. OK, vypínám. Další? Ne, OK, otevřeli jsme to, easy peasy. Dobrý, a počkej. Emergency brakes aktivuju. 6 ochladících modulů, abych stabilizoval engine, OK. musím odemčít tady ten lavok. OK, já tady vidím návody na lateral compensator, battery backup a tak dále. Potřebuji security log odemčít. Security log, OK, musíš otočit levers, ty dvě páky, tak aby jedna byla, ta napravo, aby byla vodorovně. A ta druhá taky vodorovně, ale ta levá strana byla posunutá o jeden ten nas nahoru. Jo, mám to. OK, perfekt. První ta, lateral kompenzátor. Mám aktivovat konektor správnej. OK, kolik je konektorů celkem asi? Jsou 4, jeden je černý, jeden červený, jeden modrý, jeden zelený. OK, počkej, pokud je více než jeden červený, aktivuj poslední. Pokud je více jak jeden červený? Aha. A jenom jeden červený. Pokud je poslední konektor nezelený, aktivuj první konektor. Je poslední zelený. OK. Pokud je tam jenom jeden modrý konektor, aktivuj zelený konektor. OK, aktivuj zelený konektor a posouvám na 3 čtvrtiny, což je 75. Aplikuju. Dobrý. Dobrý, jeden modul je aplikovaný, máme dvě minuty. Máme dvě minuty, potřebujeme další. Potřebuju nabíjecí regulátor, charge regulator. OK. Jo, počkej, battery backup. OK, pojďme udělat battery, dobrý, v tom případě... Pumpout je lithium ions. Lithium ions. A teďka, takže zelený... No. Zelený. No. Modrý. Červený. No. OK. Zelený, modrý. Zelený... Nestabilní, stabilizující kit. OK, co potřebujeme? Compound statu viscose. Viscose. Přidej 5 kapek stabilizéru s 1-vteřinovým intervalem. Takže kapka, vteřina pauza, kapka, vteřina pauza. OK, co dál? Zelený, modrý? Poslední byly zelený, modrý, ano. A nevím, co se dá poslední. Dobrý, stabilizováno, aplikuju. Dobrý. Yes, tak to jsem nevěřil tomu. OK, nabili jsme to zase. Charge regulator teďka. OK, charge regulator. ID potřebuju číslo. Stanice. ID je 7695. 95, OK, jsem tam. Oh my god. Kolik je zapnutých rozsvícených indikátorů? Indikátory jsou 3 rozsvícený, s tím, že levý horní nesvítí. V tom případě aplikuj totální charge na -3. Minus 3. Jo, OK, jasně, chápu. Takže -5 a 2. Dobrý. Nice. Malfunction, please address immediately. OK. Ježišmarja, LR konzole. Potřebuji číslo erroru? Jaký error je tam? Error, potřebuji LR kýra a error je 7561. 561, OK. Oh my god, tak teď si představ, pamatuješ si na tu E.T. hru od Atari, tu nejhorší, jak vypadala ta hlavní postavička? Ježiši, víceméně. Dobře, představ si, jak kdybys napsal 9, ale z 9, ze pravého dolního rohu té 9, jde ještě kousíček a pak je tam trojuhelník. Čím mám interagovat? Ty musíš ponakreslit ten symbol dla mého, který ti... Kde to mám nakreslit? Promiň, teď jsem ti něco odemkl, aha, já jsem nevěděl, že to musím odemčinout. Odemčil si tu konzoli? Odemkl jsem konzoli, ano. Jo, aha, mám klíč. A OK, který si klíč mám vzít? Devítka, jak dlouhý má pipí? Já hodně dlouhý, to bych se nestyděl mít. Jo, OK, a jak velký má nohy? Má takový trojuhelník z těch nohách, který je kratší než pipí. No to jo, ale jako je miniaturní nebo je větší? Asi střední. Jako velký, ano. OK, já jsem mám správný klíč, dobře. Jdu to tam strčit. Strč to tam. Se to, procesuje se to. Já, problém je v tom, že já nevím, co ty vidíš. Dobrý, oh, nice. Dobrý.
OK, battery backup, další baterky. Okay, tenhle compound je manganese špinel, spinal. Špinel, tak v tom případě červená. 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 Modrá. Modrá. Zelená. Nestabilní. OK, dal si tu zelenou nebo ne? Nedal. Stabilizing kit, acidic. Přidej 5 kapek během 2 vteřin, takže 5 během 2 vteřin. OK. Tak, zelenou si teda nedal? Zelenou dávám. Další zelená. Další zelená. Modrá. Modrá. A červená. Červená. Aplikuju. Aplikuju, máme minutu 30. Dobrý, perfect. poslední dva moduly. Charge regulator zase. Svítí okay, jedna kontrolka, station ID 7273. 7273. Tak, a indikátor lights je jeden levý horní. Charge celkem 4, plus 4 jak kdyby. Okej. Plus 4, takže takhle. Tak. Dobrý, taky. Nice. A lateral compensator se připravuje, poslední modu. Kolik konexí máš celkem? Mám 5 konexí. 5, takže pokud je čtvrtý konektor černý... Počkej, pět konexí a dvě zelený, prostřední černý, dvě modrý. Je čtvrtý konektor černý? Není. Je tam více než jeden zelený konektor? Ano, je. A je tam jeden červený konektor? Není žádnej. OK, máš nějaké černé konektory? Jeden. V tom případě aktivuj čtvrtý. OK, modrý aktivuju a... Place the slider halfway, takže na 50, aplikuju. Wrong connector activated. Kurde, nějak jsme to podělali. Kurva, rebootuje se to, do prdele, mám minutu a půl. Tak, jedem, 100%, jedem znova. Tak, jedem. Okay. Takže laterální kompenzátor, kolik máš konexí? 5. Pokud tam nejsou žádné černé konektory, no. Máš černé konektory? Mám černý konektor. V tom případě nic, tak v tom případě zase na čtvrtý, hej, tak co děláme blbě? Do prdele, 5 konektorů jsem... to je, 5 konektorů. Jo. Já aplikuju chladící kapalinu, to by nás mělo trošku získat trošku času. Aha, kde jsi sebral? Nevím, taky se divím trošku. Tak ještě jednou, takže je to laterální kompenzátor, že? Ano. Pátý konektor je to vždycky. Pátý konektor? Jako, jestli jsou stejné ty výsledky po každé, tak je to zase pátý konektor. Je to pátý konektor. Okej. No, byl to pátý konektor, nevím. Dobře. Okay, a já to brzdím. Do prdele. Brzíme oba? Jo, nice. O můj bože. A my jsme se oni zase klipili. Tohle byl hustý level. Nice. Let's go.